Tragická dopravní nehoda, při které před rokem a půl byly zmařeny hned 4 mladé lidské životy, si i s tak dlouhým odstupem času zaslouží uvedení určitých okolností na pravou míru. 12. srpna 2012 došlo před 9. hodinou večerní k dopravní nehodě ze směru obce Mikulovice na Klášterec. Nehoda byla prezentována médii, a to s několika mylnými informacemi. Celá ta událost se odvíjela trošku jinak a celá byla mířená trošku ve své podstatě do intencí toho, že tak, jak se odehrála, nebylo postupováno tak, aby se odhalila ta pravda. Ladislav Urban je jedním z rodičů mladých obětí. Ve zmiňovaném voze měl svého jediného syna Petra. Pevně věřil v to, že policie a orgány činné v trestním řízení budou chtít nalézt celou pravdu. Petr sám řídil jeho 18letý kamarád Filip Sekanina. Jak bylo uvedeno, měli se mladí lidé vracet údajně z festivalu. Jednalo se o, když to řeknu z jejich strany, nevinný výlet za kamarádem, kterému byl jakoby Filip prezentovat své nové auto. Média vnesla do případu totální chaos s tím, že byl vržen veškerý stín na mladého řidiče bez zkušeností. Podle slov pana Urbana je vina v tom, že když se podíváme na některé detaily, tak to, co bylo odvysíláno, vycházelo z různých podkladů lidí, kteří si něco i přikreslili. Pravda je v tom, že když se vrátím k tomu konkrétnímu dni a po poznatcích, které jsem třeba ve spolupráci s ostatními rodiči nabyl, byla taková, že když se vraceli zpátky, přijeli na tu křižovatku, dochází k tomu, že vidí, když to řeknu, dodávku v nějaké vzdálenosti. Značka dej přednost v jízdě vám říká to, že máte dát přednost v jízdě tomu autu. Když to auto vidíte v dostatečné vzdálenosti, tak nabydete dojmu toho, že můžete v klidu vyjet. Ovšem nepočítáte s jednou věcí, kterou nikdo v životě ještě zatím nezveřejnil. Ta dodávka jela tak vysokou dopřednou rychlostí, že prakticky maximální rychlost na dálnici byla překročena. Podle expertíz a posudků se dodávka pohybovala skutečnou rychlostí kolem 140 km v hodině v úseku, kde je maximální povolená rychlost 90. Šance na bezpečné vyjetí tak byla prakticky nulová. Je tedy patrné, že určitou vinu by měl nést nejspíš i řidič dodávky. Bohužel to tak není i přes jeden důležitý fakt. Když se podíváte na usnesení policie, které jsme obdrželi, které ve své podstatě není neveřejné, tak tam je konstatováno, že kdyby řidič dodávky jel po hlavní silnici 90 km rychlostí, což je maximální povolená rychlost, a dodržoval, tak by se auta minula. Téměř nikdo z řidičů nedokáže přesně odhadnout, jestli blížící se auto nejede doporučenou rychlostí. Podobná situace tak klidně může potkat každého z nás. Pro rodiče bylo asi nejhorší zavádějící informací, kterou se marně snažili uvést na pravou míru, že řidič Filip Sekanina byl v době nehody pod vlivem alkoholu. Tato informace zazněla dokonce v jednom z hlavních vysílacích časů. Jako se stalo například v polovině srpna, kdy 18letý řidič pod vlivem alkoholu nedal přednost v jízdě a v autě společně s ním zemřeli 4 lidé. O nápravu jsme se snažila se rodina Filipa tím, že dala třeba podnět k trestnímu šetření informace o alkoholu řidiče Filipa Sekaniny. Uspěla u naší policie tím, že policie samozřejmě předvolala redaktorku televize a ta jim prakticky podala vysvětlení o tom, že se spletla, a to bylo dostačující pro uzavření pro policii. Celou situaci řešila redaktorka pouze telefonickou omluvou. To ale samozřejmě není dostačující. Sami si dokážeme představit, co to udělá s názory lidí. Skutečnost je prakticky, a budu se trošku opakovat, v tom, že nejeli z žádného festivalu, nebyli pod vlivem, ani jedno z dětí nebylo pod vlivem jak alkoholu, tak nějakých omamných látek. Opravdu to byla nehoda, která byla zatím povrchně vyšetřena z našeho pohledu s tím, že se setkali s pirátem silnic, u kterého nepředpokládali takto vysokou dopřednou rychlost. Já osobně se domnívám, že tam nešlo opravdu o
100% nedání přednosti v jízdě. Šlo tom o špatný odhad toho, že nepředpokládáte vysokou rychlost na hlavní silnici. Vzhledem ke všem uvedeným okolnostem nám pan Urban sdělil, že nepřestane usilovat o uvedení věcí na pravou míru. V současné době na tom pracují prý jejich právníci. Nezdám to, pokud nějakého práva a spravedlnosti se nedočkám. V současné době je případ postoupen nejvyššímu státnímu zastupiteli, který teda převzal celý případ a začal se tím zabývat.